Ahoj, tady Pítr, já vás vítám u dalšího videa a dneska jdeme na trek na Cascade Waterfall. Je to kratší pár kilometrový trek a z Banffu se sem dá dostat autobusem číslo 6. A trek vypadá zatím nějak takto. A jsme pod vodopádem. A naše další zastávka bude v Cascade Spot, tamhle vzadu, tam se potom půjdeme projít. My se teď přesouváme ke Cascade Spot, které jsou hned naproti vodopádu. Právě jsme dorazili ke Cascade Spot. A tamhle vzadu, to je ten vodopád, u kterého jsme byli na začátku videa. Celé ty jezírka jdou obejít dookola po takovém chodníčku. We'll be right back.
A to už je od nás pro toto video všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like a odběr. A do příštího videa zdar.